Kidou Senshi V Gundam je hra na SNES. Jediný, co o tom vím, je, nebo tuším, že to bude něco japonského. A jinak nevím. Ano, to je správně. No, bude to něco vesmírného, to by mohlo být dobrý. Nebude to letadlovka. Lítací člověk, no to už je trošku horší. Start config. Takže dáme si config. Game level, to bude obtížnost normál. Necháme si zatím normál, pak si k tomu samozřejmě vrátím, to už je jasný. Takže tady máme štít. Jej, ježišmarja, tolik tlačítek. Na klávesnici tohle mám řešit. To nedopadne dobře. Takže štít, select, útok, úhel, Burnea a vulkán. To není dobrý. Co tady máme se zvukama stereo mono? Zvukový test. Co to dělá, ale jak to, že? Na nic neslyším. Už něco slyším, dobrý. Takže nevím, no. Teď mám dvě tlačítka připravený a ještě šest mi chybí. Takže start. Třeba to půjde dohrát s jedním tlačítkem. Takže tady máme nějaký rok 153, jo, nebo co? To asi nebude rok. Oblast Zanskáre. Tak já to urychlím. To vypadá jako pod vodou skoro, až na ty stromy. Ale tohle vypadá docela hezky. Sice nevím, co je tamhle to vlevo, co po mně střílí. Takže urychlíme. No ono to nebude pokračovat. Pokračuje něco jiného. Tyhle bojujou ručně. Já si furt myslím, že to bude střílečka nějaká. Doufám, že to nebude bojovka. To by taky mohlo být. Tak teď už to jako bojovka ani střílečka nevypadá. To vypadá jak na nějaký golf. Kasar area. Nějaký fotbal. Co to bude, sakra, to jsem teda zvědavej. No, raketa tam je. No, ještě nevím. Jestli jsou nějaký složitý příběhy. Teď domlouvají tři rakety, které se spojily v jednu. No, už myslel, že je to hra, takový hezký to bylo. On je to pořád nějaký příběh. A sakra, ono už je to hra. Schovám tady za to a on mě nenajde. A to asi nevíde. Aha, já můžu takhle střílet. Tímhle tlačítkem používám nějaký trysky. No, ale já tady mám ještě 150 dalších tlačítek. Což je takhle ustřílím úplně trapně. Třeba bude blbej. Mám to na nějaký náboje? Vypadá to, že ne? Tohle mám asi nekonečno. Tak je to první nepřítel, ale má furt víc než já. Asi bude čas vyzkoušet nějaký jiný tlačítko, nebo třeba uhnout. Nahoru nemůžu jít. Ne, tak jiný tlačítko to chce. On to nic nedělá. Sekání. Že je to bojovko střílečka. Vstávej, sakra, hej. Hodně bije. Pryč, já uteču. Kdo uteče, ten vyhraje, tak. Už je tady zase. Já ho majznu pod sem.
Když se k tobě dostanu, tak. Co s tím, když jsme se zasekli? Určitě mám něco dělat, když jsme zasekli. A tohle mu asi bere víc. No, dá se, že jo. Nau, kým jí mají znul? Už mu zbývá málo, toho už dorazím. Ještě jednu majznu a je to. Tak. Zhebnul, doufám, že nepřijde hned další. Já jsem si ještě chtěl vyzkoušet nějaký chmaty. Takže první tlačítko je... Jsou nějaký trysky. Na jakou stranu dám, tam se mi použijou. Takže i skákání. Druhý tlačítko je kulomet, na krátko. A další tlačítko je meč. No, takže teď jsem už na druhé tečce. Rave River. Tak já bych potřeboval nějaký trénink, abych si to vyzkoušel. To je to sekání, au. Tohle nic, no tyhle další tlačítka. Ne, teď jsem si tady zapnul nějaký blbosti. Já si to chci asi vypnout. No, dobrý. No tak já tady nemůžu nic pořádného. Tady mezeníkem si můžu zapnout mapu. Čekaj, ještě tady máme start, to je pauza. No, a tím jsem skončil. Já tady mám ve finále jenom tyhle ty dvě zbraně. Tak jsem můj natáh pěkně. Au. Hanti, jední, dobře. Mají rakety do mě ještě. Já si půjdu pryč. No, co se tam bude? Jdi nahoru, ne? Ne, on nahoru nevyletí. Nevyletí, já se tady můžu nechat zabít. Tak já na něj nedostřelím. Nemůžu nikam jít. Co to je za spravedlnost tohleto? Já mám mačkat ty trysky, nebo jak já vylezu nahoru? Nijak. Že to tady zase. Tohle je nejotravnější věc na všech hrách na světě. Když člověk nemůže nic dělat, nikam se hnout a oni do něj pořád střílejí. Prostě to mám chuť s tím praštit. Jako co mám dělat? Když ten idiot ani nevyskočí sem nahoru. Kulomet, kterým nikam nedostřelím. To bych chápal, že je to jenom nablízko. Samozřejmě dostřelej kam chtějí. Trysky, s kterýma nikam taky nevyskočím. Stoupnout si nemůžu, protože by mě zabili. Ale oni mě netrfili ani raketama. No, nevím, co se stalo teda. Tamhle nahoře vpravo jsou taky nějaký červené věci. Třeba kdybych tyhle ty zabil nějakým zázrakem po 3 hodinách. Ještě mám jeden život potom. Potom na mě nic nešlo, tak bych si to třeba mohl vyzkoušet. Tamhle dole mám Saber, je tam moje druhá zbraň, asi předpokládám. Jako nevím, co tady mám dělat jinýho. Když se zvednu, tak mě zastřelej. A jinak se pohybovat nemůžu. No, tak co já tady můžu dělat? Tady budu to stát, to prostě je zabíjet. Jelikož je to úplně trapný, tak takhle se to hrát nemá, to je naprosto jasný, ale nevím teda, co mám dělat jim. Tady mám ještě nějaký štít. Můžu držet jako furt, jo. Máme si můžu měnit, aha. A tím si měním rifle, takže teď místo toho štítu bych měl nějakou rifle. Ještě je hezký, že mám rifle. Vidíte, jak se s ní střílí.
co tam dělám dole. Že by to někoho zabíjelo, se mi moc nezdá. Mám ještě život, ne? Teď mám saber, teď mám rifle. No, když střílím tady ve vodě, tak nic to nikomu nedělá. Takže to je na nic, takže já musím dodělat tím amatérským způsobem, takhle. Tak já nevím, co tady s tím mám dělat. Jediný, co mám na dálku, je rifle. Tady nic neudělám. Bych si musel stoupnout. Si nemůžu stoupnout ani na chvilku. Chtěl jsem třeba vylíst tamhle nahoru. Taky chtěl moc. A ty trysky asi už nemám. No, konečně. Mě tady budou zabíjet rakety. Bych je možná ještě ustřílel, kdybych dělal tu svoji trapnou taktiku tam dole. Třeba mám bojovat takhle ve vzduchu. No, už mě zabili. Tak obávám se, že tohle to nebude hra pro mě teda. Připojit se. Počkat. Já jsem se vlastně nechtěl připojit, já jsem se chtěl, aby mi to ukázalo. Jak se to má hrát. Jak to někdo hraje. Takový grafiky všude okolo té hry. Nemůžu teda přeskočit ty keci. Asi ne. No tak jsem zase tady. Sestřelil jsem mu rakety. Já na to půjdu asi mečem. No, seseknul jsem mu je. Takže se nemůžu pořádně vyškobrtát. Jsem to povedlo, zdá se. Ale už mají půlku životnosti, nebo aspoň jeden. Nevím teda, jak se to stalo. Už se mi to moc neděje. No, do palice jsem mu dal. To je úplně amatérský hraní tohleto, tak se to nemá dělat. Co to tady předvádím? Všichni střílet taky nemůžu. Proč se neotočí? Tak, to tady ustřílim. Tak, tu hej. Ještě toho druhýho. No jen pojď. Ježíš, on přilít další. Jsou tady zase dva. To je jeden ten, co tam byl vzadu, ne? Vlastně, že jo. Tak to pak přilítne ještě jeden. Zabili mě. Teď se objevím tady. Já si chci vylítnout sem. Tady se mi to líbilo. Vezmu si saber. Kdyby to třeba mohlo být lepší. Si myslím, že mám normálně běhat, lítat, bojovat ve vzduchu. Tady dole nechci být, protože tady mě ustřílej. No tam ani nevylítnu nahoru, nevím proč. Prostě mi to chcípne. Asi mám jenom určitý takový pšouk a dál už to nevylítne. Můžu sletět i dolů? Můžu prdlajs. Dolů sekat nemůžu.
Tě nemůžu pořádně nic. On tady ducá ze spoda do nohou. Sekerou do mě mlátí občas. A to moc dobře vidím. No, je po mně. Nikoho jsem nezabil. Můžeš do mě přestat sekat ze spoda do mě šťouchat ty parchante jedenáti a rozsekám nádry, až pustíš ten štít. Uhni! Pusto! No a co proti tomu mám dělat zase? To je tak strašně neovladatelný. Vidíš, on když se rozleze. Tak musím bojovat asi ve vzduchu. Vyskočím a budu sekat ve vzduchu. Oni do mě mezi tím nastřílejí všechny rakety ve vzduchu. Takhle, vyskočím a sejmu ho. Teď jsme se trefili zbraněma, aha, proto to takhle jako jiskří. Je tenhle nový, já už jsem někoho zabil zase, aha, už to ani nevšim. To je hra, kde si ani nevšimnu, že zabiju protivníka. Udělat, ale podařilo se. No, aha, takže já když takhle pošlu se k němu, tak navíc, počkej, já jsem myslel, že to je i jako útok, když do něj nabourám s tím plynem. Takhle. No, bylo to omráčí. No to asi omráčí a nic mu to neudělal. To už umřel. No to je teda divný. Zajímavý. Zase tam mám zapnutý ty inputy. No nevím teda. No zase taková perfektní grafika. Animace, všechno. Tak já jdu do... Aha, nejdu do Škoda, to se mi líbilo zrovna. Já jdu do... Gibraltar. To zmizí, pak se tam objeví znova úplně stejně. No, zase pěkná animace. Tady se zase spolčím dohromady, že jo. No taková hezká letadlovka by to byla, oni z toho udělají nějakou bojovku s loučem. Divnou bojovku. Ježiš, co to propadlo. Takhle tady budu sekat do noh, tady toho. A nebude moc nic dělat, jo. Abych se ale rád otočil. Sakra. Už se mi to nelíbí. No, já mám sice tu rifle, jenže s ní jsou samý problémy a navíc jim to podle mě moc ani neubírá. Moc sejmu, teď se rozjedu. Tady mám jedinou strategii, zkrátka mlátit a rozjíždět se občas. Občas vyskočit. Štít vůbec nepoužívám, protože než ho přepnu, no možná by to taky k něčemu bylo. Na prd to tam asi nebude úplně. Mě brzo zabijou. Pořád nevím, jestli když do něj nabourám takhle, jestli mu to ubere. Nejsem schopný to zjistit. No. No to je konec. Není. Ještě poslední život. Já myslím, že ta jednička je tenhle můj život. Já jdu až do nuly. No, jelikož se přede mnou brání, tak asi to nabourání mu ubírá. No, tak tady chcípnu.
Mám tam nějaký zlatý. A ten moje taktika asi fungovat nebude. A docela mi ubírá teda. A docela mě zabíjí. Meme Dorza. Mě zabil. No, tak já se chci připojit. Sice... nejsem spokojený vůbec s tím, jak to hraju. Protože to je úplně ten klasický bojovkářský styl. Něco mačkám, teda já vím, co mačkám. No. Úplně trapnej. No, mě to všechno takový strašně utahaný, jenom pohyb. Na celou dobu, co já jsem se v tomhle kole snažil, jsem rozjet, nabourat do něj a seknout ho. Bylo všechno. No, takže já můžu letět jenom chvíli. Já můžu být na různých místech. No, už tam ani nevylezu. Tady třeba něco sebrat? No, proč bych měl jako líst sem nahoru? Kdybych byl někde jinde jenom. Se tady o mě zabíjí. Už mi teda nevadí. A to už mi trošku vadí, že mi tady takhle... No, teď asi přepnuli na nějakou jinou taktiku nebo co. To vidím, že se to takhle hrát nemá. Přitom to tak hraju, protože nic lepšího nedokážu tady vymyslet. Skoč! Jediný, co tady má nějaký damage, je tady ten meč. Když chci dolů, tak mám smůlu. No. Jsem tady posekal oba. S to vyměním za rifly a umřu. Kadence. Nevím, kde jsem to vzal, ještě mám 24 nábojů. Tu meme dorzu. S tím asi nesejmu. No, kdybych měl dost nábojů, tak bych ho sejmul. No, tím jsem skončil. Dobrá taktika tohle. Či půjdu pryč. To se mi povedlo jít pryč, ano. Tak tohle teda nevím, jak zabiju. Takhle určitě ne, ale... To je nepromáčknutí klávesnice tohleto. Jenom když chci skočit v oplošinu, vejš? Já na ně vůbec neútočím, já chci jenom projít na druhou stranu a mám nula životnosti za tu dobu, co se o to snažím. No. Ale oni mi dali nový rifle. Tak mu tady nakuchám, jdi pryč, potřebuji toho Mendozu sejmout. Sebe střílet. Vypadni, už cípnu. Mendoza je tam. Jak se jmenuje? Neseš, teď se bojíš, co? Ještě mám 11 nábojů. Tam je co jede nahoře. To je horská dráha. No jsem to dál, jo. Ale on přece neumřel, nebo jo? Nebo se bál? Letí někdo k zemi. Objeví ženský.
Dvě. Space Dust. Hvězdný prach. To se bude hejbat, tenhle obraz. Protože se nehejbe. Se musí hejbat. Jo, 3 pixely se tam hejbou, ale aspoň něco. Jsou nějaký střely? No, co to je? A to byly ty 3 lidi, kteří letěli z jedné ty věci do druhé určitě. Teď se spojím v jednu zase. Můžu pokračovat. Co to je? Dejte mi rifly. Nic jiného nemám, ne. Rifle. Zoloat. Teď je z toho letadlovka. Jsem sice velký přes půl obrazovky. Ale toho asi zabiju. Asi mi nedojdou náboje. Je tu hej. Mám 2 náboje. Takže tím jsem skončil. No tady už nic nebude. Aha. No zajímavý. Highland Area. To furt nějak dál divně všelijak pokračuje. Čeho se tady ještě dočkám? Teďka jsme 2. Co to je? To je nějaký okno nebo co? Ne, to není okno a tma. To je nějaký satelit. Nevím, co to je ani. Ježišmarja. To je to samý, akorát že jiný. No teďka už ale neustřílim, protože... mi dojdou náboje. Možná ještě dřív sejmou. Taky možná jsou ještě výdržnější. Tak, náboje mi došly. Si tady vemu tohleto. Teďka už musím ručně. Co to tam je? Tam vysadil nějaký nože. No, všichni mi střílejte do hlavy, to je dobrý. No a co já tady mám dělat teda? Když vy takhle střílíte křížem. Já nikam nedošáhnu. No tady to je tohleto, to je ten satelit nebo... Jo, okna ve vesmíru. Musím zabije, tak, jsem mrtvej. Takže asi vemu rifle. Jenom je udělám. To mi to ale taky nebude stačit. No, tenhle už je tuhej. Tenhle už je taky tuhej, takže mi to jen tak vystačilo. Taká hrozně moc příběhová hra, kde se děje furt něco jiného. Já furt někam cestuju. Kejla z Guil. Guil je. No, tohle jsou pěkný prostřihy tady to. To tady ten voják přišel. Ono to vypadalo jako trosky, ale to nejsou trosky. No to nemůžu odmáčknout. Teď až. Musela dojet animace.
zase nějaký vesmírný objekt. Já zase budu ve vesmíru střílet, nebo to bude ještě něco jiného? Nasadím si něco na záda. Od startu pryč. Se někoho můžu tady vraždit. Ale tentokrát to automaticky letí do strany. Teď já jsem ho dovraždil a mám 16 nábojů. No a přijde další. Abych mohl si tady zapnout tuhle mapu. Víc jich tam asi nebude. No a tam mám 5 nábojů, jako by mi jich nemohli dát víc. Proč mám takovou tu hlavu divnou? Nedali mi náhodou, ale dali mi něco. Tohle, co to je? No provrtám. No to nic nedělá. Aha. Já to musím nabít. Teď. Já jsem mu uškvařil. Ježíš, další. Až půlku jsem mu sebral. No jo. Poslední ránu. A teď jsem v háji. Rifle. No, další rifle. Zabito. Kolik jich tam bude? Já potřebuji tu mega zbraň, ta byla dobrá. On má taky něco na hlavě nebo na zádech. A otočil si to dopředu. Tu hej. A moc velká strategie tady v tom není, sakra. No teďka já už nemám nic. Nemám vůbec nic. Jenže já už nemám ani ten saber. Ten meč. Co to je? Kde můžu střílet z hlavy? Stačí držet? Ne, musím mačkat. Mačkám a on to vystřelí jednou za půl hodiny. Takže tímhle už ho musím dodělat. Nic jiného mi nedáte. A to znamená, že tady mám tak asi milimetr místa na uhnutí. Takže taktika nic moc. Nemusím tady, doufám, něco dělat. Něco jiného. Mrtvej. Začínám si myslet, že něco musím dělat. Protože tohle to dělat furt dokola, to se mi moc nezdá. Tohle mě zabije. Trefil. Au. Jsem tu, hej. Připojit. A půjdu zase celý tenhle level znova. Připojovací animace je taková hrozně dlouhá. Ale pěkná. Přitom tam vlastně nic není, ale. Kolik já používám tlačítek? 1, 2, 3, 4, 5. Asi 5. A proč tam na tom bočním tlačítku byl štít? Když abych použil štít, tak musím si ho tam nejdřív navolit a pak ho použít normálně. To nemám na žádný tlačítko. A to je divný. Ne, tohle na tebe nebudu používat. Počkat, teď je toho škoda. Teď udělám takové. Tam se blbě trefil. Ještě blbě. Takhle by to nešlo. Zabito. Teďka rifle 1. Rifle 35. Jak to, že mám dvoje rifle?
To jsem ubral opravdu hodně. Nesmím přestat střílet, jinak mu dám místo k tomu, aby mě sejmul. Přepnu na další rifle. A to je poslední, co mám. Pak už budu mít... Stačí být tady dole a střílet a on nebude nic dělat, jenom umře. Tomu neříkám moc velká taktika. No, 8 nábojů. Budu střílet jenom hlavou. Tak, no a tím jsem skončil. No, teď už můžu jenom dělat tohle, ale mám meč veselé. Počkat, počkat, tam se něco děje dole, ta modrá čára. Já ji můžu nabít. A co teď? Čemu ji nabíjím? Mám teďka nabito. Nevím. Na něco jsem ji nabil a na ničemu. Může být? No nic to nedělá. Nevidím žádný rozdíl v ničem. Nemám plnou životnost, jo? Co to je za nesmysl? Tomu nějak nerozumím. Jestli jsem si někdy stěžoval, jakože jo, že jsou nějaký letadlovky, kde mám moc velkou raketu, tak tohle teda rozhodně vede, protože takhle velkou raketu jsem v letadlovce ještě neměl. Ale to bylo. Ale k čemu je to nabíjení dole, to teda furt nevím. Možná, jestli to nepatřilo k tým mega zbraní. To ukazovalo, kdy je to maximálně nabitý, ale to bylo i podle zvuku. Ježišmarja. To byl nějaký boss tohleto. No, tady už mi dali normální zbraně. Co je? Jak to, že už to nemám? Tímhle jsem chtěl střílet. Bylo tady kucha, tohle nebylo dobrý, tomu jsem se měl vyhnout. To se nedá. Jak se tomu mám asi vyhnout, když já než uletím? Tak to nejde. No, nemá cenu ani utíkat, protože jsem velký přespůl v obrazu a nemůžu uhnout. Takhle ustřílím a bude klid. Je tu hej. Ani jsme neviděli výbuch. No teďka mi tam nedali hezký obrázek. Černo, on konečně. Ženská letí. Přisaje se do kokpitu. Bylo všechno. Tak jdu dál. Kam teď? Úplně někam daleko. Zansker area. Tady už jsme byli. To byl začátek, ne? No zase nějaká vesmírná věc. Teď si odpojím záda určitě.
Ne. Nechal jsem si je. Takže zase to samé. Počkejte, abych si vzal tohleto. No, to není tím. To nabíjení dělá něco jiného. Tak já nevím, co to nabíjení dělá. Ježmarja, ani nevím, čím jsem to už dělal. Hele, já můžu mířit nahoru. Tady 100 milionů tlačítek, to už... No, tak to už trošku mění věc. Když můžu mířit nahoru. Čekáte, tady mám blbě, abych měl používat tuhle velkou zbraň. Pak jedu dělat tou malou. No to odstřelilo dolů, sakra. Nevím, jestli tomuhle říkat dodělání, když má ještě tolik. No asi jo, nevím, že oni došli. Ještě mám druhou zásobu. Mám to nabitý. K ničemu. Všechno mi došlo. Jediné, co můžu dělat, nabíjet tamhle tu blbost. Nabiju a teď vystřelím. Prostě pořád to samý. Jsem dělal to míření jinam. Já nevím, jestli to tady chci úplně zkoušet. Asi nechci. No záživný to moc není teda. To už to mlácení, který jsem vůbec neuměl, bylo záživnější teda. Tam jsem aspoň mohl na něco časem přijít a něco vymyslet, ale co tady? Střílet do jednoho nepřítele půl hodiny a pak tam přijde ten samej a střílet do něj půl hodiny. Mě střílí nějaký ty šipky, které mě zabíjejí. Mě vykuchá takhle. Mám 0 životnosti a 2 životy. Když ho napadne to střelí do mě a ne přede mě, tak bude po mně. No, to nenapadlo naštěstí. Teď mě to vykuchalo. Nevykuchalo. Vypadalo, že jo, ale nevykuchalo. Nevím, jak je to možný. Nějak mu to nefunguje. Všechno. Teď bude asi nějaký boss. Jo. No to je dobrý teda, ale vy jste mi nedali žádný zbraně. No tak teď už něco mám. Přepnout? Proč se mi to nepřepíná? To nebude boss. Tě skoro tuhej. No tak pojď ještě. Tě dogrilluju. Taky bych chtěl občas vidět, jak vybouchne ten nepřítel. Tak. Přijde další, že jo? No, no, už je tady. Nic nemůžu. Potřeba trefit nějak, když on je v nějaký zaseklý poloze. Už ne. Už je to jedno. Už mi došli. No, takhle tady blbni, to je nejlepší. Mrtvej. No všechno, dva normální nepřátelé.
Asi něco, nějaký srdcerivný příběh. Tentokrát jsme někde na zemi, kde se dá dýchat. To bude asi zase mezi těma stromečkama, jak jsem tam blbnul na začátku. Černá obrazovka, bílý písmena, to je všechno. Co to nesu na zádech? Už to odešlo? Nějaký divný vetřelec. Co tenhle tady čaruje? To je hodná nebo zlá? Nevypadá, že by byla hodná. Nějaký divný kukuč, taky zamračený. Kolonie. Big Cannon. Oh, tak tady bude velký dělo. Jsem to zvědavý, jak to bude znázorněný, jestli to tam vůbec teda bude. Jestli se tak jenom něco nemenuje. Nějaký záporák Big Cannon se může jmenovat. Žádný kanon nevidím. No, to bylo pěkný. Takže zase dáváme dohromady. Hele, já mám meč. Teďka jsou tady dva proti mně najednou. Tady nechci bej, když do mě střílej. Ještě se to tam nějak kazí. No nevím, jak jsem minule otočil tu zbraň. Byl s nějakým 18. tlačítkem asi. Jo, oni mě nedodělali, já jsem myslel, že jsem umřel. No, takže mi dali dvě rifle. A potom mi dali... meč. Tady je nějaký boss. On si odpojil ruku, nebo co to má? Au, tak mě s tím do hlavy. Co pak tady s tím se dá někam uhnout? Já když vystřelím, tak se to zastaví, nikam to nejde. A když někam jdu, tak to jde milimetr za hodinu. A ještě kam můžu uhnout, jo, když jsem přes svou obrazovku. Jestli to bude mít nějaký význam, se obávám, že tady už to význam mít nebude. No ale že bych je přetáhl mečem všechny, jsem ještě neskoušel, bych mohl zkusit. Ale to bude blbost, protože toho mám nekonečno, tak ten asi moc silný nebude tentokrát. No ještě to zkusím. Chtěl bych vidět ten konec tady u toho levelu, jestli nějaký ten velký kanon tam bude někde. Bávám se, že asi ne. No, kdybych byl jenom já, ta raketa nahoře. Aby to bylo všechno v pohodě, ale mi tam dají to tělo, obrovský nohy a už se pak nedá. Nevím, na co je to nabíjení, nevím, jak se míří, nikdo mi to neřekne. Ale tady něco vidím. To bude ten kanon. K němu se nedostanu, protože co pak se tady dá něco dělat.
No. Můžu střílet tady tou blbostí. No, oni to do mě kropějí, pokaždý, když mě to trefí, tak mě to posune o kousek dolů. A tady všechno bouchá, všechno zničili. No, než tam přijde ten boss, sakra, bych to chtěl vidět ještě tady za to, ale to už vidím, že se nestane. No, to bych musel aspoň umět, tady tím tlačítkem se míří. A, takže ono se nemíří do strany, kam chci, ale tlačítkem se otáčí. Tlačítkem si musím se přepnout, tímhle otočit, tímhle střílet. Proč to udělat tak, že by to mířilo tam, kam dám šipkama, že jo? Bylo asi moc jednoduchý. Třeba tohle idiota sejmou, tak tady neotravuje. Tak konečně. Teď to nebude zabíjet jenom boss. Okay, to samé ještě horší. Vyšlo toto. Zabilo mě to, takže už to mám znova. Já vůbec netrefuju. Ta speciálka by mě nemusela trefovat teda. No. Hele, něco tam bouchlo. Speciálka mu bouchla. Ještě má jednu zádech, vidím. No, už je to tady, no. Sakra, ušli mi náboje jedny, použiju druhý. 50 střel mimo. Bude lepší prostě střílet takhle na Karla rovně. Aspoň se po každý trefím a občas se možná i stane. No nejde utíct ničemu, ani tomu, co ještě nevyletělo. Tak ho prostě doděláme, je to hrozný. No jak umřel, ale všechno tady vybuchuje a nějaký velký kanon tady bude. To je jako ono, tato jehla. Jsem čekal teda něco efektnějšího, nebo aspoň zblízka trošku. Zalítnul. Odbouchlo tam asi. Zneškodnil dělo. Žaví se to a ty to vybouchne celý. A nebo vystřelí. Spíš vy... Tak teď to vypadá, že to vystřelí. No co to? No jo, ono to vystřelilo. A myslel, že to chtějí zničit. No a kam s tím střelili, co? Chci vidět, co rozmetali na hadry, nějakou planetu. Macednia kolony. Nějaká kolonie. Už jsem všechny záporáky pobil. Zase černá obrazovka a bílý písmena. No, tohle to nic moc. Abych chtěl nějakou grafiku s příběhem a ne to, jak tady sebe vidím. Si mě poslali někoho sejmout. No tady už jsem byl milionkrát, akorát se to jmenuje jinak. Musím... rifle. Mě by mě zajímalo, k čemu je to nabíjení té modré čáry. To mě rozčiluje, že nevím. Tak. Že to
nabít. To byl jenom jeden, jo. Jeden ubožák. Co mi to sem dávají? Neo Cartagena. To je nějaká průrova. To nejde odmáčknout. Musím čekat. Páchal harakiri nebo co? Že se tak jako rozsvítil. Ježišmarja. 150 tlačítek. To je strašný. Já bych udělal ještě větší postavy. Přes celý obraz, abych se vůbec nemohl vyhýbat. Vytla zbraň. Ještě 18 nábojů, takže až mi to dojde, tak tady budu lítat. Zkoušet něco. Letím. No, to jedno jsem měl načatýho, ten druhý. A ne ten fialový? No, už je po mně. Ten začátečnický. Já se teda připojím. Jestli mám nekonečno připojování, tak zdá se, že pokračuju furt dál. To proč to nevyužít? No? Já už jsem si kolikrát myslel, že se připojím a už to nedám. No, těch nepřátel tam není nikdy tak strašně moc. Nebo zatím teda nebylo, aby to nešlo přes všechny smrti dát. Protože naštěstí, když umřu, tak mám znova ty zbraně. Že je můžu nějak jako využít. No, tohle to asi tady bude 300 let. Proč tohle nejde odmáčknout? Jako, tyhle ty prostředí jsou tam pěkný, ale když už jsem tenhle jeden nudnej viděl, tak už bych ho znova vidět nepotřeboval, mohl bych ho přeskočit. On tady běží a letí, no, to je celý. No. Tenhle se tady rozsvítí. Podle mě to někam narval. Tenhle řve. Ty jsi se zabil. Muselo to tak vejít. Jasně, pokračujeme v misi. Rifle. Je blbý, že když já svému tu rifle, tak ono se na mě nic nezmění. Já si ji nevemu do ruky. On se jenom tamhle dole změní text, takže já musím, nemůžu koukat na hru, ale musím koukat na ten text, když si to tam navolím správně. Až to tam teprv mám, tak můžu začít střílet a jak začnu střílet, tak ji teprv vytáhnu. Takže mnohem lepší by bylo, že rovnou ji mám v ruce, abych viděl, kdy ji mám v ruce prostě, jakou zbraň. A ne, že musím koukat tamhle na nějaký písmenka a číslíčka, kolik mám nábojů. Jestli to vůbec ještě mám, no už je po mně, no, tak to je rychlý. A teďka mám znovu ty rifly. No, tady nejde dělat jiná, pořádně jiná taktika, takže nevím, to úplně zábavně. No, nahoře někdo něco se snaží dělat. No, vlastně nějaký boss. A už došlo. Tak.
Kdo to tam střílí? Jo, dva busové, aha, no, tak jeden by nestačil. A když jsou tady vždycky dva nepřátelé. Oni mají stejnou životnost? Ne, nemají. Tak je právě, nebo víc nepřátel, tak je vždycky chyba. Já jsem si to přepnul omylem. Střílet do obou. Vždycky je dobrý zabít jednoho. A potom toho druhého. Protože jinak je to těžší. On tam přijde třetí. Paráda. No tak pojď. Já se tam půjdu podívat, ať vidíme, jak to tady vypadá. Oho, nějaká mega motorka. To jsem nečekal. Čekal, že tady nebude nic teda. Ty jestli nebudeš poslední, tak to bude blbý. Stýdám ještě mapu. Sakra, vystrč tu hlavu. Jsi poslední. Doufám, že jo. No. A ještě jsem měl dva životy. Shledali jsme se zase. Hurá. Neo Cartagena. A já jdu jinam. Já jdu na země kouli. Dead Valley. Mrtvá alej, jo, nebo co? Smrtelná alej. Jak zčervenal, asi jak prolítává atmosféru, jak se ohřívá. Co ta megamotorka, co to měl znamenat? Jo, to bylo v tom zářezu, v té puklině. Je motorka. Taková těžební motorka. Jsem se tam jenom podíval, jdu pryč, nebo co? Asi ne. Teďka tam tudy poletím. Nepoletím, já už jsem si zvyknul na to lítání, to bylo lepší než tohle bojování. Můžu taky střílet, jsem se to naučil za tu dobu. Cože, nesložil, ale žiju, stávej sakra. Mě tady zapte, protože on neumí lítat, neumí chodit, neumí vstávat. Nic neumí, neumí střílet. No, že by vstal. Ne, spadne znova. Tak já nevím, co tady mám dělat. Leží. Ne, musím stát s tryskama. Když vstanu s tryskama. Spadnu. Určitě bude schazovat. Zabije mě. Už mám zase chuť to hodit z okna. To je přesně jak na začátku. Člověk nemůže nic dělat. No a to je konec, protože tady už se nemůžu připojit. Já bych spíš řekl, že je to vysvobození teda. Ale chvíli jsem doufal, že tam bude nekonečno připojení, že by se podíval na konec, protože ono to pořád někam pokračuje, furt jsou tam nový animace a je to takový hezký. No. Ale ta hra v tom, to je úplný opak. No, teď jsem tam vybouch. Sice se to trošku zaseklo, skoro úplně zastavilo tím efektem. Game over. No, takže... Moje hodnocení je samozřejmě ovlivněné tím, že to neumím hrát. Ta hra je, ale možná by to tak dopadlo, i kdybych to uměl hrát.
Kde začít? Začnu grafikou. Grafika je parádní. Tenhle ten styl se mi líbí, obzvlášť tady ty animované cutscény. Čekám, to odmáčnu, tak třeba mi to ukáže, jak se má hrát. Tak ty jsou úplně perfektní. Ta grafika se mi tam hrozně líbí. Škoda, že tak nevypadá celá ta hra, že by to byla třeba letadlovka, lítal bych s tou raketkou a střílel hromady nepřátel a podobně. No, kdyby to bylo cokoliv jiného, nebo plošinovka i taky, tak by to bylo parádní. Jenže oni se z nepochopitelných důvodů rozhodli, že udělají na takhle velký obraz, udělají takhle velký postavy. Štít jsem vůbec nepoužíval. Protože když chci použít štít, já jsem ho tam ani neměl teďka na výběr, takže že by to opravdu bylo na tlačítko. Pak bych to třeba všechno vyblokoval a dalo by se to hrát, kdo ví. Ale měl jsem tady ruce na klávesnici jak pavouk, takže na to chce opravdu mít gamepad. A ještě jsem to neměl na easy, ale to už dávat nebudu. To bylo strašné. To je jedna z her zase, která mě nutila, nebo měl jsem z toho chutí to vzít a vyhodit z okna. Hlavně na začátku a teď na konci, když do vás všichni střílejí, vy se nemůžete nijak bránit, furt vás podráží vám nohy, ležíte na zemi. Nemůžete se zvednout. Když se zvednete, hned vás chodí nebo trefí, nebo a nejde dělat nic prostě. To je hrozně vytáčecí věc. A chápu, že kdybych použil třeba štít, nebo věděl vlastně vůbec, co mám dělat, jak se to má hrát, takže bych se z toho třeba dostal a třeba by se to nedělo. Ale jsou hry, které taky vůbec neumím ovládat a dají se normálně v pohodě hrát, takže trošku to připisuju jako chybu té hry. Nemluvě o tom, že tam spousta věcí, já jsem to všechno říkal během té hry. Milion tlačítek, každý dělá něco jiného. Proč? Proč prostě u takovéhle hry, kde to vůbec není potřeba, musím mít extra tlačítko, abych mířil zbraní nahoru nebo dolů a přepínal si to s extra tlačítkem. Proč to prostě tam nemíří automaticky, když jdu šikmo nahoru, ať to míří šikmo nahoru? Nevím. Takže to je milion tlačítek. Potom tam mám nabíjení něčeho. Evidentně se nedozvím, k čemu to je, protože demo tady není. Tam, když držím, tak se to nabije. Nic to neudělá. Nevím. No a ty obrovský postavy, to je druhá věc, protože tam nemám čas a ještě je to všechno strašně pomalý. Když já si chci otočit nebo někam jenom vyskočit jsem chtěl, nebo letět nahoru, to lítání bylo teda lepší, než to chození po té zemi. Tak já vidím, že on je na druhé straně obrazovky, že po mně bude střílet, já chci utíct nahoru a než to udělám, tak to neudělám a on mě trefí. Hrozně těžkopádný ovládání. Vůbec. A navíc, i kdybych to chtěl stihnout a tam je ještě ten druhý nepřítel, tak nemám kam uhnout, ani já jsem tak velký, že nemám kam uhnout. Že jsem volil taktiku rychle postřílet, co to jde, vyplejtvat všechny zbraně. Pak mě třeba zabijou, ale objevím se znova zase se zbraněma, tak zase to všechno do nich nasypat. No ale to je taktika o ničem, jo? To není taktika žádná, to je blbost. No, ale když je tak velký člověk, tak nemá cenu se ani vyhejbat. Takže tohle mi teda vůbec nesedlo. Ale přesto je to hrozně zajímavý, jak to pokračuje ten příběh furt dál. Něco se tam děje, je to takový filmový. A nejméně mě na tom bavila ta hra, ale jak to bylo dobrý. Takže je hrozná škoda pro mě, no. A nevím, proč to neudělali. Zmenšit postavy na třetinu, ovládání jedním tlačítkem, míření tam, kam střílím, tam mířím. Štít druhým tlačítkem třeba, jestli se má používat pořád, jestli je to na tom založený. A hotovo. A ne tohleto. Ještě tam mám ty rifle, ty zbraně dvě. Jednu vystřílím, zahodím ji. A tu druhou si tam musím znova navolit. Mezitím musím koukat dolů do toho textu, abych viděl, kdy už ji mám navolenou, protože, jak jsem před chvílí říkal, v ruce si ji neuvidím, jako normální hře, že jo, si přepnu zbraně, tak ji mám hned v ruce, tady ne, tady přepnu a nemám nic v ruce, musím zmáčknout, takže chci střílet a pak ji mám teprve v ruce. A abych věděl, že ji mám navolenou, tak musím koukat úplně někam mimo a nevidím, kdo do mě střílí, co se děje. No prostě, proč je takhle komplikovaný? Takže za mě já to budu hodnotit jako průměrnou hru. Ale teda má takový ty dvě stránky. Jednu naprosto super a jednu naprosto hroznou. No,
Takže průměr. Škoda. Grafika se mi moc líbí. Takže to bylo, ježiš, hrozný název. Kido Senshi V Gundam. A já to ukončuju. Bohužel jsme se nepodívali na konec. Podívali jsme se ale aspoň na megamotorku. Sice nevím, o co tam šlo, ale byla pěkná. No a já můžu vylosovat další platformu a hru na příště. Ale nejdřív odstraním tohleto ze SNESu. To bylo... Kde to bylo tady? Odstranit. Tak. Snížím posílení platform. To máme NES Amiga SNES. Tak. Vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. Mohl by to být třeba Lynx. No, je to Lynx. Tak a z Lynxu... To bude hra, která se jmenuje... Dinolympics. To bude nějaká olympiáda s dinosaurama, zaručeně. A ještě dva náhradníky, kdyby náhodou něco. A první bude Gauntlet The Third Encounter. Třetí Gauntlet, jo. Gauntlet znám. 1-2. Takový z pohledu ze zhora hromada nepřátel. Trošku mi tam vždycky vadilo to, že tam musím nechat do sebe mlátit, protože jich je tam tolik, že je nestihnu pozabíjet, aniž by mě trefili, ale na tom to je založený. Trojku teda nevím, jestli je to trojka jako díl. No a druhý náhradník. Hydra. To už asi párkrát padlo jako náhradník. A myslím si, že je to letadlovka. Ale to si jenom myslím. Neznamená, že to tak je. Tady se můžete podívat na ten odkaz, je i v popisu videa klikací. Najdete tam seznam všech mých videí. Můžete mě i podpořit přes ten odkaz, tam zase najdete informace jak. Zároveň podpořit nějakou platformu dle vašeho výběru, která se bude častěji šlosovat. Případně pořídit hru na přání a taky získat automaticky tady pod kameru odznak s nějakou schopností za odměnu, za tu podporu. No a příště já budu na Linuxu hrát nějakou olympiádu s dinosaurama. Tak jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat vůbec. Olympiáda s dinosaurama, to bude asi něco vtipného. Aspoň víme, že si to nebude hrát na realitu, no, když je to s dinosaurama. Aspoň si to myslím, jo, dino. To může být cokoliv, ale řekl bych, že to opravdu budou dinosauři. Tak uvidíme.